Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Dneska tady mám pro vás napodobovačku fotek uh, lidí, kteří mě sledují na Instagramu. O napodobovačku si psal, no, teď už před nějakou dobou, <laughs> někdo z vás uh, v komentářích. A já jsem si to teda napsala na můj seznam uh, plánovaných videí. Jenže ten seznam je strašně dlouhý. <laughs> a já vždycky nevím, co dřív, takže většinou beru takový ty videjka, na který mám zrovna náladu a postupně tak jako vyškrtávám. No a teď kon, protože hodně často vychází uh, videjka z jiných koňských her, který se snažím nějak jako testovat, tak jsem si řekla, že Bych mohla dát tu napodobovačku. Ta napodobovačka dlouho nebyla a vím, že vždycky, když nějaká byla, tak vás bavila, takže pojďme na to. Tentokrát jsem si o fotky nepsala, tentokrát jsem si řekla, že to vezmu trošku jinou metodou ty fotky. Nenatáčela jsem to teda, už mám fotky vybraný, ale abych vás trošičku zasvětila do toho, jak jsem fotky vybírala, tak uh, já jsem si vzala generátor uh, abecedy <laughs> a vždycky jsem vygenerovala jedno písmenko, který potom, když vlastně si rozkliknete na Instagramu uh, vaše sledující, tak jsem tam vlastně do toho vyhledávače to písmenko napsala. Tím pádem jsem je ze všech těch sledujících trošku zužil ten seznam. Stále tam ale bylo strašně moc jmen a já jsem si nevěděla vybrat, koho z vás. Tak jsem si řekla, že zkusím vygenerovat ještě jedno písmenko, který napíšu za to první písmenko, aby se mi ten seznam ještě zmenšil a takhle jsem to vlastně dělala do kolečka Až mi tam uh, vyskočilo jenom třeba jedno nebo tři jména, ze kterých už jsem si třeba potom, já nevím, hodila kostkou, nebo jsem jenom tak jako zavřela oči a myší ukázala. No a takhle teda jsem vždycky vybrala človíčka. Otevřela jsem si jeho profil, no a tam potom fotka, která mě třeba nějakým způsobem zaujala, tak jsem si ji vybrala. No a my se pomalu přesuneme teda na první fotku. No ale ještě než se na ty fotky vrhneme, tak bych chtěla pozdravit Janu, chtěla bych pozdravit Moni, chtěla bych pozdravit Terku, zdravím Verču a zdravím Magdu. Tak jako první, tady máme fotečku od Ellen Grey Knight. Mm, já si tady budu muset koupit teďko vlastně nad tím přemýšlím. Já jsem nad tím nepřemýšlela předtím. <laughs> já jsem nad tím předtím vůbec jako nepřemýšlela, jestli vůbec toho koně mám nebo nemám. Mně se ta fotka jednoduše jako líbila, tak jsem si řekla, a tuhle napodobím a teď koukám, a já nemám toho koně. <laughs> Takže si to spojíme rovnou asi s nakupovačkou pravděpodobně. A přesuneme se teda do Firka, myslím, ve Firku jsou Fini, takže přesuneme se do Firka a nezbývá nám nic jiného, než si koupit koníka. Tak, jsme ve Firku a potřebujeme tady z nějakého z těchto fišáků. Nevím teda, kterýho, musím se podívat přesně. Ačka, se to natočím takhle, tak jako je natočená ta fotka. To bude tenhle. To bude tenhle, jenom teda s tím rozdílem, jo je to on, že teda ona má re -shade, takže tu barvičku mm, trošku jako zkresluje a má teda na něm fjordí hřívu, takže pojďme si koupit takhle s fjordí hřívou. On vypadá s tou ovčou a fjordí hřívou dohromady tak jako pitomiček, <laughs> ale, ale co se dá dělat? Tak, jdeme nakupovat. Jestli přijdou ti šmejdi do Slev, teďko někdy, tak se naštvu. <laughs> bude to uh, hřebeček, asi bych ho viděla na hřebečka. Vlastně Fina, tady na Němcích ještě nemám, a bude se jmenovat, tak tady tomu koníkovi, já dám asi jméno Apple. Já nevím. Já, když se na něj dívám, tak v něm vidím takového toho, Takovýho toho milovníka jablíček, takovýho toho fakt jako žrouta, který prostě ukážete jablíčko a on se může prostě úplně ah, uslintat. Prostě na mě tak působí. <laughs> Takže uh, kupujeme. Já ho pošlu rovnou do stáje, protože tak či tak do té stáje musím jít, aby jsem si udělala ten setík. No a teďkon teda už se přesuneme na místo fotky. Vzhledem na to, že je ta fotka uh, přes Reshade a má rozmazaný pozadí, tak nedokážu úplně přesně identifikovat místo, ale vypadá to asi na Starshine Ranch, takže se přesuneme na Starshine. Tak a teďkon přemýšlím, hmm, tadyhle to nebude, Támhle při vstupu to nebude, protože vlevo, vpravo jsou takové ohrádky. Já nevím, jestli to nebude někde tady. Hele, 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 tady u těch výběhů... Mm, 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 mm. Ty kde to je focený? One year later. No nebudu vám lhat, jsem dost jako zmatená. Napadá mě, jestli to není, no to je blbost, to není, to jsou se střížkama. Teď ještě jako se snažím usilovně přemýšlet nad tím, kde je ještě takhle jako takový, hla, takováhle atmosféra westernová. Tam je z levý strany jakoby korito a z pravý strany je tam jakoby ten kámen. <laughs> a já vůbec se tuším, A jsem z toho teda jako fakt zmatená, hla, jo. Asi bych to ale mohla vyfotit tady. Ty ale jo, to by možná odpo, odpovídalo. To by asi odpovídalo, protože ten kámen vypadá asi úplně stejně. Jenom ten barel má ten kůň schovaný za tou jeho prtkou. To bude ono, jo. Já si myslím, že to bude ono. I když zase mi tam jako nesedí ten kůň, tam v tom pozadí vůbec nevypadá, že by byl kůň. Ale strom by odpovídal, Hle, strom by odpovídal. Já se zkusím to tady tak nějak jako napolohovat. Každopádně určitě musím koně jako držet. Jen asi musím jít teda kus dál, aby jsem tu fotku jako dostatečně přiblížila. Zkusím si to takhle nějak jako to. Samozřejmě fotka nebude nikdy jako úplně dokonalá, protože tato fotka, co má slečná. tak je focená mm, ještě se starýma postavama. Možná, moment, možná si toho koně trošičku víc jako napolohuju. Takhle, každé to. Já bych, já bych měla být, jakoby, když dám úhel té kamery, ještě to není samozřejmě ono, jo, prosím vás. Ale když dám úhel té kamery, tak by mi mělo... Ty volání ani vesmu by mě nenapadlo, že tady budu takhle hodiny jako seštelovat na fotku. Každopádně teďkon bych tam měla ten kámen. Hele, možná takhle si myslím, že by ten kuň mohl být. A já si teďkon musím stoupnout tak jako před něj. Chytit otěže a teď už nezbývá nic jiného, než čekat, až on udělá tak jako ten, ten, ten pohyb tou hlavou. Blíž už k tomu koni nemůžu, on musí tu hlavu... Jo, počkat prdku, ona není před ním. Ona je tak jako... Ona je tak jako takhle. Ona je jakoby vedle něj a možná by jsem si troufla i říct, že je až jako v úrovni skoro třmenů. Já ho zkusím zase chytit za otěže. To jsem moc do Ne, on má zavřený oko. Ještě, ještě pojď tu hlavu dolů. Pojď tu hlavu dolů. No tak, buď hodnej koníček. Pojďte se na něj, jak zkameněl jak najednou, ty vole. Pojď dolů. Potáhni ho trošku za ty otěže. Teď potřebuju nabrat ten, ten správný. Uhel. No a teďko mi tu hlavu... Teď mi tu hlavu skloní, ten te kripl. Já jsem furt hrozně blízko. Teď už možná mám i ten úhel, uvidíme. Teďkon, teď jsem si teda podle toho, jak tu hlavu sklonil, ještě jako napolohovala, jak to na té fotce by mělo být. A teď budu dalších 6 hodin čekat, než ten kuň tu hlavu skloní zase. Přestanu tancovat. Uh, uh, hrozně ospalá. Už mě to nebaví, koně. Mám to. Mám to. A teď zjistím, že mám úplně blbý úhel. Podívejte se na to. Já tou prdelí nezakreju tu, tu, tu. I když, počkat. No to je, to je na prd. Já to, mám, já to mám blbě. Já bych potřebovala jako se trošku jako uh, celé, i, i postavičku, i koníka jako trošičku uh, otočit. Oh, já už nebudu čekat díl. To ani omylem. No, já si myslím, že jsem moc... I když z levé strany ty fotky by to jako odpovídalo, ale z té pravý strany to vůbec jako neodpovídá. Tyva, jestli mi teď ten kuň skloní hlavu, když tady je ten, ten retard, ty tak já se, já se naštvu. Běž, proboha, dělej pryč. No, jako bych to neříkala, co? <laughs> ale hele, dobrý, já to takhle přiblížím. Nebude vidět takhle ten barel. Bude tam vidět hezky ten kámen. Ale tady zadu nejsou ty koně. Takže, uh, ale to vůbec jako nevadí, jo. To vůbec jako nevadí. A teďkon teda uh, vybereme vhodný, když, i když tam bych možná mohla nechat, jenom s tím, že teda ona, ona tam má tady len z tu tmu, takhle zhruba asi bych to, moje postavička je víc jako natočená na kameru, ta její postavička je víc na to natočená, jakoby na tu dečku, že by koukala, ona má větší rozmazání toho pozadí, jo, ona tam nemá vidět to kolo je to takový jako je tam, je, nebo má ho tam vidět, ale má to jak je to rozmazaný, tak jsem myslela právě, když jsem to viděla poprvé a hledala to místo, tak jsem si myslela, že to je mm, koryto. Tak a teď přichází druhá fotka a to je fotka od 3 Water. A to je fotka od Fridy Waterfire. Mm, nejsem si jistá, jestli je uh, ještě třeba nějakým způsobem upravená. Uh, my to vyfotíme zase přes Reshade, nebudeme to upravovat, jdeme jenom čistě napodobovat. Uh, takže na tady tu fotku si vezmu uh, soulstýda s jeho králíčkem a uvidíme co se nám podaří vyfotit. Tak na další fotku jsem si teda musela udělat bak na to, abych měla mazlíčka bez taštičky. A kdyby nahoru někoho zajímal, tak rozhodně doporučuju u Amandleus videjko s lifehackama, tam vám to hezky vysvětlí. A teďko nám nezbývá nic jiného, než... Uh, jít na místo. Já osobně si myslím, že to je tadyhle ten uh, průjezd mezi těma těma sloupama. Horší je to, že já potřebu toho pitomýho králíka mít na levé straně. Yes, mám ho, mám ho. Mám ho na levé straně. A teď teda naším úkolem je, aby se ten králík postavil na zadní. My u toho potom budeme couvat. Já si ho potřebuji nastavit tak, aby byl takhle tímhle tím směrem, ten králiček. Aj, to jsem šla moc. Tak ještě couváme. <laughs> Co všechno člověk musí podstoupit, aby měl stejnou fotku? A myslím si, že to je. Jo, je to couvací ten chod. Takže, jakmile bude ten králík. Uh, na zadních, jakmile si stoupne, tak my musíme couvat. Šup na zadní, ježiš, neumej se a pojď na zadní. Tak já jsem předtím čekala 6 hodin, než se kuň otočí hlavou a ty budu čekat na králíka, ne? Já doufám, že jako to bude rychlý, protože já doslova potřebuju ještě uvařit Danku v oběd, než přijde z práce protože my jsme si udělali pizzu a on je spíš jako masožravec, takže já potřebuju ještě Denkovi udělat uh, vepřový plátky na žampionech a byla bych ráda, kdyby ten pitomý králík <laughs> <laughs> jako něco začal dělat. Mám, mám, že to mám. Mám to. O můj bože. <laughs> Teď potřebuju tu kameru nějak oddálit, aby... Dobře, přiblížit. Tak, akorát já mám teda tady tu světlušku, nebo co to tam je. Jaký motýlek, nevím. Tady takhle nahoře a ona jí má takhle jakoby za tím uchem. Takže... Hmm, hold. Budeme muset pracovat s tím, co máme. Akorát já tam ještě asi víc takhle to světlo. Mně přijde, že mám ale naprosto jiný jako úhel, ale, ale já už to tady, já si tady s tím hraju takovou jako dobu. A nevím, už uh, teď mi zase přijde, že to mám tak hrozně tmavý. Nevím, jestli jako ona to má nějak tím světlem. Nebo jestli má nějaký jako reshade, který jí to takhle. I když takhle by to možná mohlo být. Jo, to bude ono. Ona teda má větší rozmazání. Já si s tím presetem nechci nějak jako to rozbít. Teď jsem byla svědkem něčeho. No a protože už líp tu fotku nedokážu nějak jako napolohovat, tak uh, přejdeme k další fotce. Bude teda poslední. Původně jsem chtěla čtyři fotečky, ale tyhle si dvě mi zabrali strašného času a já musím mít jako za chvilku dělat něco jiného. Takže si dáme poslední fotečku, na kterou opět nepřemýšlela jsem nad tím vůbec, nemám na ní koně. Takže jdeme na Starshine Ranch a jdeme si koupit koníka. Tak na fotečku, kterou, uh, jo tady jsou, uh, vám ukážu za chvilku, potřebujeme mustanga. A potřebujeme konkrétně tohohle mustanga, ale vůbec mi to nevadí, protože tady ten mustang je strašně krásný. Jenom teda netuším, co mu dát za jméno. Hele, koník bude i Windtrip, já si myslím, že pozměnila jenom to první jméno, ale Windtrip zní, asi se mu to hodí. Takže bude to hřebec, a kupujeme a nechám si ho rovnou dát pod sedlo, protože na další fotečku nepotřebujeme, bože, ten je krásný, na další fotečku nepotřebujeme žádnou výbavu ani nic. Tahle fotečka, kterou budeme teď napodobovat, je od Tomoko Sunsea a přesuneme se na ní do Hollow Woods. Tak nějak i tuším, kde by ta fotečka mohla být. Ježiš, ten kůň zase pomalej, já jsem ho nevyčistila ani ani nic. Tuším, kde by ta fotečka mohla být, ale přesvědčím se, zdá uh, se nemýlím. Ono to má tamhle cestu nahoru. Ono to reálně vypadá, jak tady to místo, ale to by muselo být na tomhle stromě, ta lampa. Která tam jako není. Takže. Mm, ještě je možnost, že to bude ve vyšších, jako ve vyšších těch těch částech toho, toho lesa. Jenom je to. Mm, Natočený ta kamera tak, aby že to vypadá, ne aby, ale že to vypadá, že je to jakoby nízko. No tak teď by mě strašně zajímalo, kde to Tomoko fotil nebo fotila. Protože já jsem zmaten. Je tam rozhodně, je tam, je tam rozhodně ten kořen, který je tam tak jako stočený, že by to mohlo i vypadat. Jo, takhle, jak je tady ten. Počkat, já jsem kráva všech nahoře, je ještě řeka. Nemůže to být u té řeky. Jasně, že to bude u té řeky určitě počkat, počkat, počkat. Já tady, Theo. I když tam je cesta nahoru. To je kravina, tam je cesta nahoru. Ty go. Dobře, hledají se stromy s lampou, který mají skroucený kořeny. Ty já si myslím, že to je fakt někde tam, kde jsem byla na začátku. to by, to by tomu pozadí odpovídalo. Ale neodpovídá tam tomu ta lampa mám. Ty vole, jestli to nebude ve finále foceno nějak jako takhle tady. Ne, to ta kravina. Tu jsou skály. Ještě předtím, než tam byly ty koně právě, jsem myslela. To tam do ty vado normálně. Tak vzhledem na to, že mi došel čas, myslela jsem si, že stihnu čtyři fotky. Každopádně já moc krát za zhlednutí, pokud se vám video líbilo, budu ráda, když dáte vidět lajkem a komentářem a pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má videjka, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. Mějte se krásně, ahoj.